jsem Maki a vítejte se další Roblox se Svendou. Juuu, já bych zamával, nejde to. Já jsem stejný mléko. Dneska tady máme hide and seek, dlouho jsme ho neměli, jinak mám krásný počet korun. Mám 333. Což je cool. Dlouho jsme to nehráli, měla by tady být údajně nová mapa. Zatím jsme ji teda neviděli, teďka jsme si tady dali jednu hru. Hezky se pokochám, vyhrála jsem teda. Ben na mě nenašel jednoduše, jo. A dáme si klasický mod, měli jsme tady infekci. Ta dopadla dobře, měli jsme tam bohužel jednoho hackera, takže jsme se museli přepojit někam jinam. A momentálně mám větší šanci, že budu chytat. Dobrý, je to opět Venda. Ne, jak je to možný? Nevím, co dáme. Všichni chtějí Haunted House. To je pravda, že jsme dlouho nehráli. Vím, jestli tam mám nějakou novou věc. Vím, že mám do zimní mapy. Tam mám novou věc, ta se mi celkem i líbí. Taková pidí, krásná, hezká. Ale tady myslím, že nic moc. A celkem dost toho tady mám. No, já teda se přiznám, že vůbec třeba tu mapu teďko vůbec neznám. Já upřímně tuhle taky ne. Takže já můžu být asi úplně kdekoliv, takže budu třeba tam. Jak by byla tady, tak to je celkem nápadný. Ale třeba když budu tady, tak to zas tak nápadný nebude. Teda takhle, doufám, že to nebude nápadný. Jinak, pokud se vám to bude líbit, tak zanechte like a hezký komentář. Samozřejmě budeme fandit Endovi, aby nás chytil a našel. Dopadne, už to povedím. Třeba jednoho tam 100% najdete, protože má peta. A aha. Je ve spodním patře. A jsou tam dokonce dva u sebe. Nevím, jestli ten pet je vidět totiž. Já ho vidím. Takže hele, jeden, no já peta třeba nevidím. No, teď u něj ještě nejseš. Aha. A je, jak to říct, v místnosti, kde seš jakoby ty na té straně, tak úplně, jo, přesně tam je. Tady. Vidíš ho venku, toho peta? Ne. Nevidíš modrýho dinosaura? Tak ne. Ne, tak to fakt asi nevidí. Tak dobře, tak jsou to ty odpadky a měly by tam být dvoje. To by měla být celkem jako sviňárna, dobrý, ne? Dobrý, už tam jako, je. To by byla celkem sviňárna, ne? Kdyby to takhle bylo, jako bylo vidět, ne? Kdyby to bylo vidět? Jako jo, ale zase byla by to jako jejich věc. Jestli by chtěli mít teda danýho peta, či ne? Jako jo, no. Tím vás je pět, já si možná dám tebe, abych viděla teda co a jak, nebo Bruce. Spektejtit lidi? Asi to na tobě. Jenom řeknu, jeden je kousek od tebe. Kousek? Když si teďka flákl jeho bratra, tak toho. Okej, okay. Čau kábo. Pak ten, vážně na to jenom čumíš? Ježiš, tak sorry, jak já to mám vědět a neříkej mi to. Dobře, jsem ztichla. Mi to tady úplně takhle vyzrazuješ, to je hrozný. A klasně podvádíš. A v té místnosti, co jsem říkala, tak zabili jenom jednoho z těch dvou, co jsem říkala. Nevím, kdo fláknul sakra mě, ale dobře. Tak chtěli si taky šťouchnout. Proč mě flákají, bože můj? Dement do mě fláká nevím. Furt. Nevím, asi chce tvůj skin. Vážně jste někdo uprt? Jo, ten zvuk byl fakt divný. To bylo fakt divný, no. Jinak. Tady jsem já, tady je on. Jo, my jsme jenom tyhle ty dva poslední, jo? Jo, tak ty seš poslední, jo? Ne, ještě tam je jeden týpek. Tak já jdu zjistit, co mám hledat. Rubbish bags. Takže odpadkové koše. Maki? To nejsem já. Nejseš odpadkáč? Ne, a říkala jsem ti jedny odpadky na začátku, který nebyl ještě chycený. Počkej, co? Mm? Jako na začátku baráku, na začátku. Aha, no. Takže Maki, kde seš? Ale vůbec nevím, já nevím, jako vůbec nerozeznám vlastně ty věci, kde vlastně jsem, to okolí vůbec. Mhm. Yeah. Mhm, až bude 10 sekund, tak možná ti to řeknu. Sakra, oni ke mně běžej. On ke mně běží. Že by, Maki je venku. On mě třísknul, ale netrefil se, taky demen. Cože? Co jsi říkala? To mě chce nasrat. Vážně, vážně. Ale myslím si, že ta schovka mi celkem vydržela fakt dlouho. No jako jo, jsi jako poslední, no. Vlastně měla jsem jenom 4 sekundy. Mám 411, takže si jdem otevřít nějaký nový věci, protože... Okej, dobře, dostala jsem tohle. Říkat to nebudu, kdyby náhodou, chápeme se. Opět, Já jsem dostal taky zajímavou věc. Okay, tak to zrovna moc asi nepoužívám, jinak má divný typ fousy měl. Fousy? Dobře, dáme mi klasik. Dostala jsem dvě věci do velké kuchyně. Do velké kuchyně. A možná budu chytat. Ano, chytám. Takže. Super. Vendo. Čas se přede mnou. Dáme supermarket. Supermarket, jako fakt mě přijde zrovna ten supermarket, že je celkem jako jednoduchý na hledání. Je, no. A tak proč ne, co se dá dělat. Tak. I tak si ho prolítnem, že to si budeme, už jsme ho dlouho nehráli, takže už si moc toho nepamatuju.
Ježišmarja, mám dát? Tři, dva. Jo, máme čtyři. Ale já mám novou věc. Prázdný, prázdný, jo. Tady máme čtyři, tady nám jedna chybí. Není ta podlaha jiná, nebyla předtím tady jiná podlaha. Jo, taky si říkám, že tady asi bude jiná. Chybí, tady nic není. Tady to je... Tady to leží, tady je to spadlý, tady je to chybí, tady chybí celkem dost. Tady chybí jedna věc. Přijde mi, že to má fakt úplně jinou podlahu. Asi jo, trošku mi přijde, že se vlastně bagla ta tráva zvenku dovnitř. Je to možný. Já bych řekla, že určitě. No, já jsem hezky schovaný. Ty jsi hezky schovaný. Aha, tak jednu věc tady máme, tady něco utíká. Tady prázdné místo bylo, tady si to nepamatuju. Tady něco utíká. A tady bylo prázdné místo. Ty zmetku! To zbyl ty! Víš, co bych nechtěla? Až je tady furt běhá jak ten idiot, tak mu nadběhnem. Jak to, že na ní nemůžu? Kliknout. Až teď, dobrý. Košík, vážně? Lépe nadběhnout. Lépe nadběhnout, já už ho mám. Na televizi jsem nečučela, tady ani nevím, jestli bylo tohle. Očividně bylo. Tři lidi nám chybí, jo. Koukneme se tady pod police, na police. Tady jsem na tohle zrovna moc nekoukala. Proč je? Ne, to už je ne tři krabice, okej. Okay. Dva lidi. Vážně to tady zase běhá. Zas to běhá. Zas to běhá. Vem si srdíčka a mohli bychom si vzít, jak to říct, otazník. Jako proč ne? Který tady ale není. Sakra, začíná pode mnou někdo chrápat. Celkem dost nahlas. No, malinko. Malinko, celkem dost nahlas. Nevím, co to může být. Toaleťák, míč, to vlastně může být úplně cokoliv. Jsou dvě krabice, byly tam vždycky dvě krabice, očividně jo. Já ti maky nepovím. To mi nepovíš. No mě se třeba schválí, že vlastně i tady nahoře třeba někdo. Si pamatuju, že se tam dokázal jako dostat a byl tam. Ale koukám ze zora, nikoho tam nevidím, takže možná díky bohu, že tam nikdo teda není. A já bych ráda spíš otazník než srdíčko. Byly tady dvě tenisový. Páče, žádný otazník mi nám tady jako nespadne, to si tady mám jako vycucat z prstu, co to je. Asi jo. To mě nebaví. Proč ne? No, protože jak máš hledat více, něco, co nejvíš, jak vypadá. Je to aspoň pro tebe více, jak to říct? No jasně, no. Kompas, proč tady kompas? No. Ah, hodně štěstí, Lucin, zrovna to je můj friend, sakra, vážně. Vám, že jsi to užila, že jsme mi prohráli, ale nevadí. My si počkáme na další hru. Já myslím, že tady nic opět novýho není, jakože takhle, jenom za Robuxy a tak, takže si musíme počkat. A máme, já bych dala zimní, ale všichni chtějí většinou FNF, ne, tak milý tady base. Tady mi přijde, že taky celkem ohraná, tak uvidíme. Já jsem taky celkem zvědavý, no. Ne, je FNF. Cože? Lidi asi nejsou dost rozhodlí, co by mohli být. A já si dám... Tak tady nemám vůbec nic novýho. Já právě jednu věc, ale vůbec nevím, kam bych to dala. Jo, tamhle možná. Ty nechytáš, tak dobrý. Takže mi to můžeš říct, co seš. Jsem... rádio starý. Maki je staré rádio, ano. Třeba budem tady. Nemám páru, kam bych se jinak dala, ale budem třeba tady. Tyhle ty velký rádia jsou mega cool, jo. Mně se vždycky strašně líbily, bohužel v dnešní době už se to moc nenosí, ale je to cool. Navíc takovýhle je fakt barevný. Já jsem se schoval, no, za železnou traverzu. Aha, aha. Takže uvidíme. Jo, já si myslím, že možná jako nějaký potenciál tam bude. Ježíš, že se tady někdo prdí. Tamhle momentálně se někdo teda přeměnil a skáče jinam. Dobře. Jej! Chytli jako první. OK, tak to bych třeba nečekal. A zrovna ta, která přežila předtím. Tak Vendo, pozoruj se, jo. Tam najít Vendu. Jo, jsi tady, OK. Mohla to být náhoda. Ale až moc velká náhoda. Ale je třeba možný, že se zrovna to zaměřila, že jo, to já nevím. Je to možný, jo. Takže taky tak. Jinak zatím vás teda moc asi jenom jednou chytili. Dva. No, hlavně tebe. Hlavně mě. Ale se furt někdo přeměňuje, furt tady chodí. Zatím, že si ho ještě nikdo nevšim, jako. No, to je taková ta klasika, no, se taky docela divím, no. Tejčko už, jo, ano, vzala ho, super. Já jsem zatím takový celkem v pohodě, doufám. Jo, snad jo.
Vypadá to zatím. Jak mě vždycky tady zarážel ten strom tady uprostřed. A ten tam má být? Já nevím, ale řekla bych, že asi jo. Ne, já tak nemá. Nevím. Ne, nemá, jo. Nemá tam být. Nemá tam být. Ale asi jako jo, takový do ní asi třískla. A co jsem chtěl říct, a vidíš, že my dva si myslíme, že by tam být měl, no. Jako byl takový divný. Jinak doufám, že teda do budoucna sem něco přidají. Zase třeba na Simu nebo na Halloween a tak. Dlouho jsem, myslím si, že sem nic moc nepřidali. Naposledy, naposledy snad ohledně vlastně seriálu, tak jsem vlastně přidali věc. Jinak od té doby nic, což je škoda. Já právě jsem Markýně říkal, že jsem viděl, že tady má právě, že tady má být nová mapa, ale jakmile jsme se připojili, tak prostě jak kdyby tady žádná mapa být neměla, což je hrozně divný. Je škoda. Je to škoda. Mendo, gratuluju k výhře. Přežili jste 3, což je celkem dost. Ale bohužel nejseš MVP, nevadí, třeba snad příště. A dáme si ještě jednu hru. Dala bych si ještě jednu hru. Koupíme si ještě další věc novou. Ať něco máme teda do zásoby. Jo, lampu. Skvělý. Dobrá lampa. To jsem si vždycky přála. Ježiš, já mám Maki 3 kolku. Dobře. Já jsem tady koukala do beku a já mám úplně prázdnej v podstatě. Jakože fakt tam nic nemám. Krása, nechytám, skvělý. A my bychom si mohli dát... Já tam mám novýho lva. To fakt používat nebudu. To se rád dělat, no, tak dáme zo. Ten je fakt takový veliký a moc nápadnej zrovna. Nevím, myslím si, že tady se nevyplatí schovávat se za zvířata, když moc jsou ne, veliký. No. Jo. Oh, počkej, ty vlastně nechytáš, viď? Ne. Já mám aligátora. Oh, cool. Takže toho jdu zkusit. Vidím, že tam, jak tam poskakuješ. Problém možná bude v tom, že bude takový hodně nápadnej, no, ale uvidíme. Já jdu opět klasika na koš. Já chápu, že koš je skoro každej nebo kyblík, ale za zvířata se prostě nechcete schovávat. Zrovna tady například za žirafu. Za žirafu se prostě nechce nikdo schovávat. To ne, no. Nebo za slona. Nebo za slona, ano. To taky ty zvířata, co jsou vepředu, to prolítnete tou kamerou a prostě... je to blízko, takže to prostě vidíte, že jo. Takový ty dál zvířata už jsou lepší, ale i tak furt to není ono. Vendo. Ne, já jsem chtěl být ticho, jakože ne, nech mě. Kurňa zase. Nevadí, třeba hele, já tady budu aspoň o trošku díl než ty. Asi to nevyhraju, ale aspoň o trochu díl. Bych tam chtěla zůstat oproti minulý hře. Sebrali. Tak teďka si můžeš zapnout perníky a hrát perníky. Ty už tady jste hraju. Já jsem tam jsem taky koukala očkem, ale pak mi to bylo blbý. Tak vy to chápete to. Jmenu vás navnadil po 2 letech nebo po roce na hru, kterou hraje. A já jsem jí furt odmítala, protože jsem si říkala, jo, to je píčovina. A nakonec teda před 2 dny jsem si to nainstalovala a hraju to non-stop. Hraju to furt, protože aspoň. Jste že úplně na začátku, takže vás to baví, je to rychlý a tak. Aspoň vidíš, že jsem měl pravdu. Jo, tak jasný. Každá hra, chápeme se. Takže to hraju a jsem na tom trošku závislá, furt na to koukám, že se tam o to musíte furt starat, že jo, dávat věci, aby se dělali a ono je to jenom na pár minut, řekněme. Takže to potřebuje péči. Takže jsem na tom prostě závislá. Jednoduše. Jinak to vypadá zatím nadějně, ještě 1:20 a jsme zatím 4. Možná bych se mohla kouknout, kdo tady se mnou ještě jsem já, kýblík, ano, lavička a se mnou ještě jeden koš, takže je pravděpodobnost, že kdyby našli otazník s košem, tak vlastně chytnou ještě dalšího, což lituju, že rovnou odpadnem 2 nebo 2. Větší šance, že když najdou dřív jeho, tak mě nechají bejt. Jako jo. Co jako jo, já si myslím, že to se vyplatí nějak ještě 45 sekund. Zatím to vypadá velmi nadějně, ale nechceme to zakřiknout, že jo. Koš teda jeden našli, myslím si, že to byl koš. Byl to koš, takže mě by mohli nechat, ale za 7 sekund asi už mě nenajdou. Takže krásná výhra. Jsem moc ráda, že to aspoň vyšlo takhle na závěr. Já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit, protože myslím si, že v nejlepším je nejlepší přestat. Navíc vyhrála jsem a myslím si, že teďka bych to celkem pokašlala.
nebudem zprostý, pokašlala. Vezmem si tady nový věci do kempingu. A ještě do, okej, obrácený štafle. Okej, no nic. Já doufám, že se vám to líbilo, když tak mi můžete napsat do komentářů, jestli to stále hrajete nebo tak, jestli vás to stále baví. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.